Dobrý den, vítáme vás u nového videa, kde budu natáčet 2-3-4 player game s mým brachou Kevinem Gabčem, mým bratrancem Radkem Markem a se mnou s Jarkem Gabčem. Tak, můžeme začít. Takže doporučujeme stáhnout, moc dobrá hra. Takže je to pro 4 až 4 Tady vidíte, pro kolik hráč to je, ale my dáme 3, protože my jsme 3 a dáme třeba tanky. Máte tady žlutou, červenou, modrou a zelenou. Já jsem zelený a já červený. Takže počkejte. Počkej, ještě nic nedělejte. Kevin modrej, Radek, to jsem já zelený a Jarek je červený. Tak počkej, pojďte. Kámo, tohle lehčí prohrát. Pomoc. Pomocám. Tak můžete vidět, co tři chlapcích třeba zbraně, knížky a takový. A je to na body. A je to dobrý. Jeden bod aspoň. Lidi mám jeden bod. Je vypadná. Kamone, prosím. Jak můžete vidět, prohrál jsem. Tak je to 2-2-2. Počkej, kolik tam se to? Druhý. Hezky lidi, si tím máme dva. Abych mi to vyhlejší. Ty bože, to se neporaží. Parto mi to lováno. Taká moje mamita, kde bukáme to? Nebukám. What the fuck? Come on, ale máte tam více her. Tak dá mi to, jo, já to Tak si můžete si tam aj vybrat, co chcete vy. Tady. Toto. Máte tam aj slepice, ale my dáme Slytherium, Tangy, holubičky, sumo a... Kámo, tohle to nevadí. A to bylo to takový kočičky, prosím, tam už je to takové rybičky, prostě jdu do plačky. Oh my god. To je samo rybě. A my ho jsem na ten rybě. Nemůžu říkat asi Kevin, tak to je Kevin. Vždycky já musím jít jeden. Proč? A ten problém je, že jdete na mě dva takové hoci. What the... Ne, on nezabí. To je nezabí. Ale to všichni máme dva. Zase? Ty si děláš stranu, ne? Ne, Ještě... A ten žlutý chlapice, ne? Ne, proč? Lidi. Musíte trefit všechny pět. Já asi trefím všechny pět. Co si myslíte? No! Jo! Dva,
finále. Finále. Ne, to. Jo. Jo. Dva mám a má jalečky. Proč všichni na mě? A proč všichni na mě zase? Sakra. Tam se s tomu zabil. Přiznám. Kalička. To je nejlepší vidíte. Mám ještě v bodu? Proč? No. No. Zabiju tu kočičáku. Sakra písek! Proč jo? Oho. Vidíte, je moc dobrá hra. Můžete se u toho zasmát. Můžete se u toho naštvat. Moc dobrá hra. Jo. Dáme to tak pro chvíli? Já to tak dělám hlas. Tak teď je tady aj můj bratranec Lukáš. To je můj bratrance Bracha. Tak hrajeme pro chvíli. Můžete hrát aj na Timi? Jdeme hrát Timi? Jo. Hoši, já jsem dělal. Tangy. Tangy. Radek, Jarek, spolu. Hop. A Sumo. Lukáš, Kevin spolu. A jaký tangy Kevin chce tarty? Tak jdeme na toho. Já, Jarek, Radek, Jarek spolu. A Lukáš a Kevin jsou spolu. A vidíte, kde jsme ve vězení? No, kde tu je? Hezky. A, kde to? Kde to mám nic první? Jdu se teda. Hezky, kamo. Pojď. Ruky teď. No. Jdeme dál, Sumo. Hezka. No, pozor. Pomoz mi. Hezky. Jdu dva. Jdu jedný. A. Na. Hezky. Oh my god. No. Já budu to krabit do těch vod. Oh, jo.
Kam podívej se, jak dlouho už natáčíme. Tak, teď jdeme hrát. Proč ty víš? Já se prohraju. Já ne. Na hrubě ještě. Já jsem zlomný. Proč já furt poslední? A proč já druhý? Ale zlomný jsme. Hej, kámo, neutakuj. Já se zlomný. Kámo. Kde jsme? Já? Kde jsme? To máte. Já chodím, že na to to snadím. Kde je ten zelený? Lukáš prohrál. Komu to gratuluji. Tak budeme učinu. Takže lidi, tohle asi bude všechno. Tak. Příště zase.